Charles Murray Příliš mnoho dobra Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground Americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Mariho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dostiž úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho v překladu Jany Ogrodské a Ivo Žezníčka, Příliš mnoho dobra. Prolog 1950 Číslo časopisu Life, které vyšlo 24. dubna 1950, obsahovalo obvyklou směv zpráv o svatbě dcery generála Franka, bohatý obrazový materiál k umění El Greca, Rozbor zahraniční politiky od Johna Fostera Dalese, nového poradce Averela Harrimena a reportáž o novém televizním pořadu, který uvedl komik Bob Hope. Časopis na poměrně velkém prostoru odhlédl od podrobného sledování těchto záležitostí, aby se v úvodníku podíval na stav americké ekonomiky. To, co Life viděl, se mu líbilo před dvěma, před čtyřmi lety, psali redaktoři, byly spojené státy popás v poválečné konjunktuře a dnes je situace taková, že jsou stále ještě ve víru téže konjunktury. Ta skvělá věc prostě trvá a trvá. Úvodníkáři se na toto téma široce rozepsali a nadšeně uváděli, čeho všeho americké svobodné podnikání dosáhlo. Úvodník končil varováním. Bezmyšlenkovitý materialismus se stává čím dál vážnější hrozbou. Jde přece hlavně o duševní život, upozorňoval článek čtenáře, žitý prostřednictvím umění, vědy a náboženství a příliš mnoho lidí na to zapomíná. Budou si američané opravdu cenit prosperity jako prostředku k většímu dobru, táže se life. O chudobě se úvodník vůbec nezmiňoval. Nezmínil se slovem o tom, že celá jedna rasa Američanů je odsouzena k postavení občanů druhé třídy. Nezmínil se ani o možnosti, že prosperita a větší dobro jsou stejně nereálné i pro miliony dalších lidí. Life v tom nebyl osamocený. Nejpopulárnější časopisy Time. Newsweek, Saturday Evening Post, Luke, Colliers, The Ragers Digers, toho v roce přechodu od první poloviny století do druhé, přinesli o sociální a ekonomické nerovnosti jen velmi málo. Černožský problém V červnu 1950 vydal nejvyšší soud rozhodnutí, podle kterého nemohla oklahomská univerzita požadovat, aby její jediný černý student sedával sám v oddělené části jídelny, a Texaská univerzita tvrdit, že právnická fakulta, sestávající se z pouhé jedné místnosti, kterou vytvořila výlučně pro svého černého studenta, je sice separátní, nicméně rovnocená. Nejvyšší soud tím však nezavrhl doktrínu oddělení, ale rovni, kterou se univerzita řídila. Za stánce lidských práv to zklamalo, ale noviny New York Times radili k trpělivosti. Tato republika nemůže uznávat různé stupně občanství, psali jejich redaktoři. Dokud si však podstatné množství lidí, včetně většiny nebo dominantních členů celých společenství myslí něco jiného, nemůžeme očekávat zázračnou změnu. Úvodník tohoto nejprestižnějšího celonárodního deníku nežádal ani razantnější postoj nejvyššího soudu, ani nové zákony o lidských právech. Redaktoři namísto toho tvrdili, že situace volá po období vzdělávání, jak dlouhém období, to se nedá říci. Koncem roku publikovala Americká unie pro občanské svobody svou studii novin, ze 16 velkých měst, podle níž byly politické a akademické svobody v bezpečí, existovaly ale také zážné příklady: odborářská práva, svoboda tisku a rasové vztahy byly zdravé. Chudoba. Chudoba byla natolik vzdálená zájmu lidí, že se říkalo, že nedostatek chudoby možná ještě nevytváří problémy. Ale určitě už alespoň starosti. V době, kdy byla větší částí živého břemene, úlevy v chudobě, sněta z beder individuálních dárců a přenesena na společnost, které náleží, napsal ředitel jedné velké nadace, si budou muset filantropové najít tvořivější přístup, jak udat svoje peníze užitečným způsobem. Dvě z tehdejších nečetných narážek na chudobu si zaslouží pozornost. První se objevila v malém časopise jménem The New Republic, který v té době ve spektru americké politiky se nacházel dost nalevo. V patnácti stránkovém úvodníku s titulkem Stav Unie publikovaném v prvním čísle Nového roku, Uveřejnil tento časopis pasáž věnovanou nejnižší třetině, kterou se rozumělo 10 milionů amerických rodin, které vydělávají méně než 2000 dolarů ročně. Pisatelé článku však v sobě nenašli dostatek rozhořčení. Text o nejnižší třetině byl pohřben uprostřed úvodníku. Slova chudoba se v něm vůbec nevyskytovalo, a i požadavky na reformu byly skromné. Časopis připouštěl, že odstranění některých příčin situace, ve které se nejnižší třetina nachází, je na cíli kteréhokoliv kongresu. Tvrdil pouze, že kdyby dostali nekvalifikovaní šanci, řada z nich by si polepšila. Recept, který časopis navrhoval, požadoval, aby prezident vytvořil speciální komisi pro pracovní výcvik, aby se připravil celonárodní stipendijní program a aby se ustavila komise pro spravedlivé postupy při zaměstnávání. Druhou výjimkou z všeobecného mlčení o chudobě byl článek v červnovém čísle časopisu Harper's. Robert Hellbroner, ekonom z Harvardské univerzity, napsal delší úvahu s titulem Kdo jsou američtí chudí? Krátká poznámka pod čarou na první stránce Helbronera představila, přičemž ujišťovala tím, že obrací pozornost k jednomu nedostatku naší ekonomiky, předpokládá základní podmínku jejího plného zdraví, které snese bližší zkoumání. Heilbornerova analýza měla čtenáře šokovat. Připomenul jim finanční problémy starých lidí, Černochů a farmářů probral možnosti, jak definovat míru chudoby, a nakonec dospěl k odhadu chudoby v rozsahu od jedné třetiny po jednu čtvrtinu celkové americké populace, podle toho, jaké definice a jakých statistických postupů se použije. Bylo to odpovídající číslo. Když se zpětně použije oficiální definice chudoby, které dnes užívá federální vláda, sdělovací prostředky a odborníci, když mluví o chudobě, bylo v roce 1950 chudých přibližně 45 milionů Američanů, neboli 30 obyvatel. Podle norem platných o 30 let později se Spojené státy tehdy nacházely v krizi způsobené chudobou. Takřka nikdo si toho však nevšiml. Byl-li tehdejší problém chudoby podle pozdější normy děsivě rozsáhlý, federální snaha o jeho vyřešení byla nezodpovědně titěrná. Roku 1950 činili náklady na sociální podporu obyvatel s vyloučením programů pro veterány, železničáře a vládní zaměstnance jen o něco víc než 3 miliardy dolarů to je zhruba 11 miliard dolarů v hodnotách z roku 1980. Tato částka zahrnovala sociální pojištění, pomoc rodinám s nezaopatřenými dětmi a pojištění proti nezaměstnanosti to je veškeré tehdejší sociální programy federální vlády. Zemi s více než 45 miliony lidí žijící v chudobě tyto snahy představovaly roční náklady nižší než 250 dolarů v hodnotách z roku 1980 na jednu chudou osobu. Rok 1968 Na začátku roku 1968 by bezmezně rostoucí důvěra z roku 1950 byla mnohem víc na místě. Reálný hrubý národní produkt po celých předchozích devět let narůstal, a tyto přírůstky ve svém objemu znamenaly silnou konjunkturu. Inflace se během těchto devíti let držela průměrně na pouhých 1,6 Reálný příjem, zaměstnanecké výhody, Jistota pracovního místa to vše se zlepšovalo. Pro chudé, kteří byli v roce 1950 tak ignorováni, to znamenalo vymizení nezaměstnanosti. Přesněji řečeno, míra nezaměstnanosti se pohybovala kolem 3,6 což ekonomové považovali za prakticky plnou zaměstnanost. Tento názor se dal ověřit takřka v každé továrně. Odborovém náborovém středisku nebo na nápisech hledáme zaměstnance ve výkladních skříních restaurací, obchodů, benzínových pump a opraven. Pokud jste chtěli zaměstnání, dalo se předpokládat, že je najdete. Nezlepšoval se jen ekonomika. Americký národ postupoval mílovými kroky také k tomu, aby se zbavil diskriminace a nerovnosti mezi lidmi. Během čtyř let vlády prezidenta Jonesna přijal Kongres řadu nových zákonů v oblasti lidských práv, zdravotní péče, bydlení, školství a pracovního výcviku. Úřad pro ekonomickou příležitost se stal novou a aktivní silou prosazující obnovu měst, rozvoj obcí. Rehabilitaci osob závislých na drogách a alternativní programy pro nezletilé delikventy a také experimentoval s řešením prakticky všech ostatních známých sociálních problémů. U soudů získávali chudí a nevzdělaní občané právní ochranu, které se předtím těšili většinou jen lidé, kteří měli dost peněz, aby si mohli najmout dobré právníky. Ústavní zásady, oddělení církve od státu, volební právo jednotlivce. Ochrana možnosti svědčit proti sobě, abychom se zmínili jen o některých, se interpretovaly nebývale důsledným způsobem a uplatňovaly v bezprecedentní míře. Existovaly důvody ke spokojenosti, ale spokojenosti se nedostávalo. Převažující nálady se pohybovaly na škále od zatvrzelosti k zoufalství. Jedním z důvodů tohoto stavu byla samozřejmě válka ve Větnamu, ale s odstupem času se mohou vzpomínky na to, co se kdy stalo, snadno zkreslit. Na začátku roku byla reakce na ofenzívu TET, která se všeobecně pokládá za bod obratu amerického veřejného mínění, stále ještě otázkou budoucnosti. Válka v Kambodži a střelba do studentů na Kenské státní univerzitě měly přijít teprve za dva roky. Daleko blížším domácím bojištěm byla města Roxbury a Nevald, ve kterých se bouřily černožské menšiny v létě 1967 a o něco později i Detroit, kde při nepokojích v průběhu čtyřdenního násilí zahynulo 43 lidí. Novoroční úvodník časopisu New Republic z roku 1968 s titulkem Zvládneme to si ponechával nejpajčivější slova pro situaci doma. Neptáme se už, zda nedojde k masovému násilí a rasové válce letos v létě, nejbrž zda nepropukne ještě dříve, psali redaktoři. Chcete-li reagovat konstruktivně, Musíme se podívat na to, jací jsme a jací bychom mohli být a přiznat si, že Spojené státy se bez ohledu na své obrovské bohatství a metody řízení vymkly racionální kontrole. Pak by teprve mohla začít opravdová reforma. Opravdová reforma? Co jiného než opravdová reforma se dělo během předchozích čtyř let? Avšak dosavadní pokrok nepřehlíželi pouze redaktoři časopisu New Republic. Dva měsíce po novém roce vydala prezidentová Národní poradní komise pro občanské nepokoje, sestávající se z nejváženějších vládních úředníků, akademiků a podnikatelů svou zprávu. Doporučovalo se v ní přijetí mimořádných zákonů se záměrem vytvořit 2 miliony nových pracovních míst, aby hluboká frustrace nepřiměla chudé ještě zoufalejším pokusům o vynucení si reakce na nereagujícím systému. Jehož hospodářství se mohlo chlubit mírou nezaměstnanosti na úrovni 3,6 od přehlížení zřetelného nedostatku k hysterii v době hojnosti během 18 let se chápání nebo nechápání toho, co se děje u americké veřejnosti, zcela obrátilo. Rok 1981 Během 70. let se chudí ze zorného pole veřejnosti vytratili. Jejich nesnáze se vytáhly na denní světlo jen když to bylo potřeba, například kvůli ospravedlnění nových a rozsáhlých sociálních programů. Jinak ale stály chudí stranou našich národních zájmů, protože se předpokládalo, že je o ně víceméně postaráno. Do tří měsíců od inaugurace prezidenta Ronalda Reagana která se konala 20. ledna 1981, se chudí objevili na hlavní scéně znovu. Hrozila nám tehdy rozpočtová krize a něco muselo ustoupit stranou. V pojetí nové vlády se hlavním terčem rozpočtových škrtů staly programy sociálního zabezpečení. Začala intenzivní debata o tom, co by se dalo dělat, aniž by se síť sociálních jistot roztehala. Konzervativci chtěli ušetřit peníze bez toho, že by způsobili otřesy a argumentovali proto v tom smyslu, že z přebujelých programů je třeba odřezat pouze tuk. Liberálové, v americkém smyslu to je levičáci, tvrdili, že v tomto případě jde o pouhé přání, které je otcem nevyzrálé myšlenky. Redaktoři časopisu Commonwealth popsali podstatu svých obav takto. Je pravda, že mnoho sterčů rozpočtových čkrtů bude ovlivněno jen marginálně. Často však může jít o důležitý okraj, který drží ducha, neli tělo pohromadě. Někteří lidé se s tím vyrovnají tak, že zabřednou do alkoholismu, vylíjí si svůj hněv na sousedech a kolem jdoucích, a pak naplní naše vězení, zanedbají nebo zneužijí svoje děti a přenesou tak sociální náklady na další generaci. Daleko víc se jich smíří se situací tím, že budou jednoduše tiše trpět. Obě strany vycházely z nevyslovené společenské premisy, že pokrok předchozích let se musí zachovat. Jen málo kdo si položil otázky, u nich začít by se zdálo přirozenější. Jak velkého pokroku se fakticky dosáhlo? Jak vlastně chudí dopadly? Statistika bez ozdob dává příležitost k zamyšlení. V roce 1968, kdy Lyndon Johnson odešel z funkce, bylo podle oficiální definice chudých 13 Američanů. Během následujících 12 let se naše náklady na sociální programy ze čtyřnásobily a v roce 1980 bylo chudých Američanů 13 Může být pravda, že se mezi tím nic nezměnilo. Tato kniha je odpovědí na tuto otázku i na jiné otázky s ní spojené. Co se skutečně stalo s chudými? Co se stalo se znevýhodněnými? A to nikoli jen od dob velké společnosti prezidenta Jonesa, ale od poloviny století. Jak to je s faktickou stránkou chudoby a sjevy, které jsme s chudobou začali spojovat se zločiností, dezintegrací rodiny, negramotností a chronickou nezaměstnaností? Jaká je skutečná nerovnost mezi černými a bílými? Jaké byly vývojové trendy? Tyto otázky jsou komplikovány tím, že se měnily naše cíle. Američané v roce 1950 nebyli pouze slepí vůči existenci chudoby a diskriminace, i když i to hrálo svoji roli. Oproti Američanům z roku 1981 měli také velmi odlišné ponětí o povaze chudoby a nerovnosti, jakož i o jejich příčinách a možnostech nápravy. Naše politika vůči chudým a černým byla v roce 1981 ve srovnání s rokem 1950 vlastně téměř opačná. To, co se s nimi stalo, nerozlučně souvisí s tím, co se pro ně, případně s nimi nebo jim, to záleží na úhlu pohledu, rozhodla širší společnost udělat. Tímto příběhem začíná část jedna. Bez ohledu na změny společenských cílů však budeme moci použít některých stabilních měřítek. Pokud jde o základy každodenního života, zaměstnání, příjem, vzdělání, rodinu, Máme výhodu jistých, široce sdílených názorů na to, co tvoří pokrok, a také některá všeobecně uznávaná oficiální statistická data, která přineslo jejich zkoumání. Na základě těchto kritérií budeme sledovat chudé a znevýhodněné po dobu 31 let, od roku 1950 do roku 1980. Tyto údaje uvádí část dvě. Do jisté míry se také můžeme zabývat mnohem složitější otázkou příčin. Nástup velké společnosti vyvolal a většinou také financoval intenzivní výzkum problematiky chudoby a diskriminace. Účastnili se o všechny obory a disciplíny sociální vědy. Něco z tohoto výzkumu bylo tendenční a něco nekvalitní. Přesto byl ale odveden velký kus užitečné práce. Dnes víme mnohem víc než před 20 lety o tom, jaké jsou reálné důsledky alternativ řešení sociálních problémů. Tuto práci zkoumá část 3. Složitý příběh, který budeme vyprávět, se dá shrnout takto. V 60. letech začaly hlavní indikátory stavu společnosti vykazovat zhoršování, přičemž toto zhoršování bylo nejsoustavnější a nejdrastičtější pro chudé. V některých případech se předchozí pokrok zpomalil, v jiných případech se mírné zhoršování zrychlilo a v několika málo případech se pokrok zvrátil v úpadek. Vývojový trend mnoha z těchto indikátorů je pro lidi, kteří se nezabývají jejich sledováním, doslova neuvěřitelný. Otázkou je, proč se tak stalo? Proč v tomto historickém období došlo ke zhoršení tolika základních trendů ve vývoji kvality života u chudých? Proč se pokrok zpomalil, zastavil a zrátil? Jednoduché hypotézy: Ekonomika, demografické změny, vlivy války ve Větnamu, nebo aféry Watergate či rasismu na vysvětlení nestačí. Bereme-li v úvahu, častěji to celý problém spíše zamlží, než aby ho to vyjasnil. Vysvětlení nespočívá ani v nějakém profesním selhání. Příčina není v tom, že jsme prostě někdy špatně řídili dobré programy, nebo že dobré myšlenky se realizovaly nesprávným způsobem. Nedá se ani říct, že určitý program nebo nějaký specifický výrok soudu nebo jistý zákon amerického kongresu byl zvlášť destruktivní. Ta chyba byla strategická. Vládní sociální politika pomáhá stanovit pravidla hry – podmínky, rizika, výhry, výhody a nevýhody a také strategie pro vydělávání peněz, zakládání a udržování rodiny, způsob zábavy, definování toho, co znamená vítězit a mít úspěch. Čím je nějaká populace zranitelnější, a čím méně má nezávislých zdrojů, tím silnější je účinek pravidel hry uplatňovaných zhora. Nejpřesvědčivějším vysvětlením pro výraznou změnu v osude chudých je to, že i nadále reagovali na svět tak, jako vždycky předtím, to je v té podobě, jak ho našli. Zatímco my, míněno nechudí, nezvýhodnění, jsme pravidla hry jejich světa změnili. Nikoli pravidla našeho světa, pouze toho jejich. Prvním účinkem těchto nových pravidel bylo, že chudým se začalo vyplácet chovat se krátkodobě způsobem, který byl dlouhodobě katastrofální. Druhým účinkem bylo maskování těchto dlouhodobých ztrát, subvencování nenapravitelných chyb. Snažili jsme se chudým dát víc a místo toho jsme zvýšili jejich počet. Snažili jsme se odstranit překážky na cestě z chudoby, a nechtěně jsme tím vybudovali past chudoby. Poslední kapitoly, část 4, se zabývají neobyčejně obtížnou otázkou, co dělat dál. Vyzývají nás, abychom znovu začali přemýšlet o nejnáročnějších ambicích naší sociální politiky a o tom, jaká jsou vlastně omezení týkající se pomoci. Dějinami americké sociální politiky od roku 1950 do roku 1980 se táhne mravní dilema, které je známo už odedávna, ale které jsme v nadšení 60. let odvrhli jako zastaralé a nepatřičné. Je bohužel možné, že kroky k odstranění utrpení mohou způsobovat utrpení, Nejvíce zneklidňujícím aspektem sociální politiky vůči chudým v Americe druhé poloviny 20. století není to, kolik nás stála, ale co jsme z ní sklidili. Část první – štědrá revoluce Naším tématem je to, nakolik byli chudí a diskriminovaní ovlivnění sociální politikou – Předmět našeho zájmu můžeme vymezit přesněji. Budu diskutovat o chudých a diskriminovaných lidech v produktivním věku, nikoli o důchodcích a o federální sociální politice, nikoli tedy o variacích existujících v jednotlivých státech a na místní úrovni. Pojem sociální politika používám proto, že neznám žádný lepší Jiné pojmy jako politika zabezpečení jsou sice konkrétnější, ale příliš úzké. bližší tomu, co mám na mysli, by byla politika sociálního zabezpečení. Avšak i tento pojem naznačuje, že jde o poskytování něčeho zvěčnělého, ale věci přitom představují pouze malou část toho, co vláda dává chudým a znevýhodněným. Sociální politikou mám na mysli volně definovaný soubor vládních programů, zákonů, předpisů a soudních rozhodnutí, které se dotýkají takřka všech stránek života. Programy sociálního zabezpečení jsou samozřejmě součástí sociální politiky vůči chudým. Také programy zaměstnanosti jsou součástí sociální politiky. Stejně je tomu i s federálními snahami o podporu lepších zdravotních a bytových podmínek znevýhodněných. Patří sem také tzv. rozhodnutí Miranda o důvodovém podezření jako nezbytné podmínce policejní prohlídky. To znamená afirmativní akce, a předpisy ministerstva školství o dvojazyčném vyučování pro žáky se španělským mateřským jazykem. Všem těmto příkladům jsou společné úctyhodné cíle: snížení chudoby, spravedlivější soudy. Jejich naplnění si údajně zasluhuje převod zdrojů od těch, kteří je mají, těm, kteří je nemají. V případě programu pomoci rodinám s nezaopatřenými dětmi je povaha tohoto přesunu jasná, peníze bohatších chudým, ale pravidla předepisující, kdo co dostane, jsou složitá. V případě rozhodnutí Miranda je převod komplikovanější. Částečně jde o peníze na krytí vyšších požadavků na systém veřejné obhajoby, ale jde rovněž o jiné, méně materiální záležitosti. Období od roku 1950 do roku 1980, kterým se budeme zabývat, bylo dobou obrovských změn v povaze těchto převodů. Porovnejme pouze částky vydané na hlavní sociální programy. Federální výdaje na sociální zabezpečení v roce 1950 a v roce 1980, podle nezměněné oficiální definice, převedené na konstantní dolary. Náklady na zdravotní a lékařskou péči byly v roce 1980 šestkrát vyšší než v roce 1950. Náklady na veřejnou sociální pomoc byly v roce 1980. 13 vyšší než v roce 1950. Náklady na systém vzdělávání byly v roce 1980 24 vyšší než v roce 1950. Náklady na sociální pojištění byly v roce 1980 27x vyšší než v roce 1950. Náklady na subvencované bydlení byly v roce